Čau, zdraví tě, Markvil. Teď doufám, že ten Stojan rovně, jestli to je nakřivo, tak storia, ale já to takhle nepoznám. Dneska vás vítám u nový série, a to Losy od kamarádu. Pouze kamarádu po výtvarte vyrábí losy, takže mi občas nějaký daj, protože nějaká učitelka to s nima vyrábí. Naše bohužel ne, ale to nevadí. Takže my ty kámoši prostě dali ty losy a říkali, ať s nich natočím video. Tak dobrá. Takže koukneme se, co tady máme. Já to tady 5 štěstí, 2x prase v žitě. Černou perlu a 2x více, to je nějaká zvětšina edice, hele. Takže pojďme. Tak to si dám takhle, no já jsem to zvoral ještě víc. A nejvíce mi líbí tady ten jatec, to je, najděte 3 stejné částky a když najdete 3x malíka, tak vyhrajete 100 tisíc. Oni to se ani nepíšou, protože vědí, že to vím. 50, 20. Jo, má to stejně, že má 6 čísel ve 3 řádkách. Hej, 3 čísla, jako ještě jako zatím žádný stejný. Smiloj ze 4, žádný stejný, jo. A 20. A 20. Ne 200. Já jsem myslel, že je to 20. Jestli 200. 200, 200, 20, 20, no nic, tak. Co to je, to je 1000. Tady máme 50. Smajlík. 10. Smajlík. A 50. Je. Ano, se to trochu zlepilo. Tady taky nemáme nic. Tracka. 50, vole, nelep se mi na ruku. Stovka. 20, 10. Tak to asi nic, co? To je 20, 20, 100, 10. 20, 20, 10, 10, aha, tak nic. No hele, kámo, co jsi mi to udělal za losy, ještě poslední dva. Jo, ještě poslední dva. Já jsem myslel, že mi jde udělat právě dost výherný. 10, 20, 20. To je 500. 10. A 500. Všechno dvakrát, ale nic to. Vod, tady je bordel. Musím to stírat rychleji. Smajlík 10. 10. Smajlík stovka. A 10. Takže ne. Tři král. Z toho je slušný bordel. No. Tak z toho je fakt slušný bordel.
Šťastná dvojka, tady by měl být ze zádu ty, ne? Jo, samo, dobrý. Tady hledáme dvojku. Jinak teď ty losy v realitě vyhrávají málo. 1, 4, 5, 6, 3, 2, jo. Dobrý. 5 a 8. Fula, z toho je binec. Jo, věrnič. 1. Jasně, že dvojka. 3. 4. Proč ne? A jednič. Ježiš, to je 10. Aha. A 6. Ne. Černá perla. 20, 10, 31. 19, že jo, proč ne? Perla, jupi, yes! To znamená, že tam máme dvojnásobek částky, co bude pod tím. Samozřejmě 11, 9, 30. A teď to dáme odzadu. 0, to si necháme nakonec. Jo, tady máme 45. 40! Čumíte, co s tou mincí je, vole? Já musím nějak očistit, nějak. Takže perlička. Stovka, dvě stovky. Tak jedna, dva. 3, 4, 9, 10, 11 losů. Ty vole, ty seš blázen. Deset. Desítka. Další desítka. 11. 30, 12. 20 a 40, to je dohromady 60. A v tomhle, jestli nic nebude, tak se jdu vstřelit. To jako nevím ani, kde ty čísla jsou, kolik jich má vejt, ale asi 5. 12, 44, 33, 8 a 30. Kuráno, se to tady přilepilo. Příště si asi vezmu nějakou podložku. Ježiš, to je dvakrát, ty šulínos. Jej mi dačí nějaký číslí, to, co se nám shoduje, ty volné dvanáctku. To je okolo. 31, noši. 32. No jo. Máme 30 a 33 a přesně to mezi, vole. Tady bude 34 nebo 29. 34, vole, to říkám. No, nevadí, ale tak ti díky. Hele, zítra mi dej tyž tak další, jo. Už a dej mi jich třeba víc, aby... A já to třeba dám na dvakrát. Tak mějte se krásně a čus.